Já jsem se stal zastupitelem města Přerova v roce 1990 v prvních svobodných volbách a v roce 1993 jsem byl vyslán jako zástupce města do prvního představenstva VAKu Přerov. VAK Přerov byl, řeknu, privatizován privatizačním projektem, který ve všech případech prakticky všech VAKů koncipovalo vedení, management dané vodárenské společnosti. Až na naprosté výjimky vedení těchto vodáren navrhovalo privatizační projekt, který předpokládal takzvanou smíšenou společnost. To znamená města a obce, které dostaly akcie, vlastní infrastrukturu a tuto infrastrukturu provozuje. Protože zisk vzniká z provozování, z prodeje vody, z odkanalizování odpadních vod. Každý, kdo se zabývá problematikou zajištění vody pro obyvatelstvo, zemědělství a průmysl, by se měl seznámit také s tím, jak to dělají v jiných částech světa. Charakter vodohospodářského systému, který každý civilizovaný stát musí dříve či později vytvořit, je přirozeně modifikován přírodními podmínkami, množstvím podzemní a povrchové vody, úrovní srážek a také nároky, které klade na systém zemědělství a průmysl. Na našem území byl vždy dostatek vodních zdrojů, proto je pitná voda brána jako samozřejmost. V každé části našeho státu, na krajské či regionální úrovni, proto v minulosti vznikaly vodárenské podniky, které zajišťují dodávky kvalitní pitné vody a čištění odpadních vod. Mohou a existovaly samostatně. Vytvářejí systém přirozených lokálních monopolů. V období socialismu byly okresní a krajské vodárny ve vlastnictví státu a na celém území byla realizována jednotná cena vodného a stočného. Cena vody byla absolutně nesmyslná, blížila se 1 koruně za kubík. Proto došlo vnitřnímu zadlužování podniku a celého vodárenství. Stát Izrael, který v mnoha ohledech může sloužit jako vzor racionálního nakládání s vodou, budoval nesmírně složitý celostátní systém zásobování vodou, který je nucen využívat doslova každou kapku vody spadlou z nebe, vody z fosilních zdrojů, vody brakické, říční a ocelené. Dění kolem vodáren provází korupce. Nevím, jestli tady sedí někde senátor, pan senátor Čuněk, já se omlouvám, já se nevyznám vaše zasedání. Ne. Pane inženýre, já jenom vás upozorňuji, že už mluvíte 12 minut, dobře, což samozřejmě je už v rozporu s naším jednacím řádem. Já jenom upozorňuji, poslední, že pokud... Poslední dva listy. Já jenom to dokončím, pokud kolegové budou souhlasit, tak bych nechal pana inženýra domluvit s tím, že on má nárok na 2x10 minut a pokud bych chtěl vystoupit po druhé, tak bych vám to potom odečetl. Souhlasíte s tím? No jo. Prosím, povím. Pana senátora Čunka, což vám potvrdí, škoda, že tu není, se pokusili několikrát uplatit, aby prodal akcie vodárny. Řekl to veřejně, řekl, že to odmítl a že je přesvědčen, že takto to probíhalo u všech vodáren, kde došlo k prodejmu a pronájmu vodovodu a kanalizací.